Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je to přátelský text společně s Matým. Čus. A my jsme si to připravili pár lístečků a už tohle točíme po šestý. Po šestý, no. Jo, že on to dělá problémy. 2 jídla, které má rád. A něco jiného než Ty máš rád všechno. Má rád tuňáka? Ne. To je zrovna jedno. Kapra. No tak to já nežeru kapra. Houby? No tak dobře, houby. Hlavně červený. A ještě fialový. To je dobrý. A máš rád popcorn? To není jídlo. Tak to je zákusek. No tak co? To není zákusek, to je stračka. Ty máš rád prostě řízek. To jsi říkal předtím, něco jiného. Ty máš rád. On řeší jednu otázku minutu, to je nenormální. Brambory s řízkem. No, tak to zrovna moc rád nemám, ale počítá se to. Jednu hru, kterou mám nejradši, to už mám po třetí, The Sims 3. The Sims 3. No, dál ty. Co to je? Jednu hru, kterou nemá rád. The Sims 4. No, to mám rád. Tak proč ji nehráš? Nemáš rád The Sims. Sweet Homes 3D. Sweet Home 3D, to mám rád. Městečko Palermo. Cože? No to neznám. Městečko, co to je? Taky nevím, to jsem někdo slyšel. Počkat. Ty víš gůvno, já mám všechno. Ty nemáš rád aktivity. No. Ne, mám rád, to je... Člověče, nezlob se. To nenávidím, máš pravdu. No vidíš, jak jsem chytrý. Ty vogec, barvu, kterou má nejradši, růžovou asi ne. Je to jiná. Fialová. Ne, jsou 2. Zelená. Ne, jo, ne. Modrá. No. Gůvnová. Dámhle se podívej. A tady ta krabice. Stříbrná. Tady to je jaká barva. Červená. A ještě jedna. Tady, Zlatá. třeba tady to. Co to je? Bílá. No vidíš, jak to je krásné. No tak. Tak se to tady vem. No. Tak, Já losuju. tak si, ježíš. 2 jídla, které nemá rád. Tak ty vole, ty jsi říkal přece. Tuňáka a... Co jsem to říkal? A bagr. A tuňáka a... Kapra. Ne to, jo. Ne, to se zařazuje jako do jedné skupiny ryby. Tuňáka. Ne, tu nějaká ještě něco. Zapovím ti. Houby. Je to červený a je to v zelenině. Je rajče. Jo, to nenávidím. No vidíš. No. Tak losuj poslední lísteček. Losuj poslední lísteček. Jaký má rok předmět? Gůvnový? Jsou to 2 Výtvarka. Ještě, no a ještě Výtvarka, jeden. angličtina. Ne, ale ještě má něco jiného. Vlastivěda. Taky ne. No to jde, ale... Pracovní činnost. Taky ne. Tělocvik. Taky ne. Tak já nevím, co máš. No v čem jsi dobrý i ty? 1. Matice. No vidíš, jak to funguje. Jsem nejlepší ve třídě. Tak se. A tak už máme guvno, takže už to můžeme ukončit konečně. Po 6. pokuse už to ukončujeme, i když před chvilkou bylo na mále, ale tak my to ukončujeme. Pojď sem, aspoň tu minut, aspoň těch pár sekund vydrž bez toho svého záchvatu. OK, tak si tam znova zalez. A já se pro dnešek loučím a já zatím skopu a tak čau. Já jsem hodnej.